Dobrý den, já se jmenuji Ivan Bartoš a jsem předseda České pirátské strany. Nevím, jestli jste si všimli, ale ve středu tento týden poslanecká sněmovna schválila první reálný cenzurní zákon v České republice. Stalo se to v rámci schválení novely zákona o hazardu, respektive o boji proti hazardu. V čem je problém? Ministerstvo financí pod záminkou boje proti hazardu bude udržovat nějaký seznam, zda veřejný či neveřejný ještě není jasné, na který bude umisťovat stránky a tento seznam bude závazný pro poskytovatele připojení, kteří by měli ze zákona zamezit přístup na tyto stránky občanům České republiky. V čem je ten zákon špatně? Vznikne mechanismus, který do budoucna může umožnit aplikovat tenhle ten postup na cokoliv. Na nevhodné informace, na politicky nevhodné informace, na věci týkající se okrajových zájmů společnosti a podobně. No a co je problém technologický? Tento zákon se v praxi nedá realizovat. Obejít jednoduché blokace DNS serverů je otázkou několika vteřin a přepnutí na jiného poskytovatele. Blokovat celé internetové stránky, co by to znamenalo? Znamenalo by to, že by veškerá vaše komunikace do světa internetu musela být monitorována a jednotlivé balíčky, v kterých tato komunikace probíhá, analyzovány. Toto v tuto chvíli na toto nemají technologie ani největší poskytovatelé služeb z internetu v České republice, takzvaná velká trojka mobilních operátorů. No, Bartoš, dobrý den. No, neudělal jste mi radost. No, já nevím, co s tím budeme dělat, no. No, tak mohli bychom se sejít. No, já nestávám v 5. Jo, v 10. No, to už zase spím. A kdeže bychom... Jo, Hnízdo. No, tak na to jsem viděl nějakou reklamu v novinách. Jo, to není vaše? No, tak se tam sejdeme.